Jako každý rok i letos si hrušičtí užívali předvánoční čas plnými doušky. Vánoční veselení, které již pátým rokem chystá pro širokou veřejnost občanské sdružení Drtichy, totiž přineslo nejen řadu stánků s nejrůznějšími drobnostmi či lahodnými dobrotami, které k posledním svátkům roku neodmyslitelně patří, ale také kulturní program. Na pódiu vedle základní školy se vystřídali děti z mateřské i základní školy, tamní mužáci a další účinkující. Dneska v sobotu 12. prosince se v Hruškách koná tradiční vánoční veselení. Pořádáme to již pátým rokem a smyslem tohoto je především takovéto adventní setkávání i trošku ty trhy, ale ty, které máme zaměřeny spíše jako na místní produkci. Ve stáncích se mohli příchozí občerstvit třeba svařeným vínem. Spoustu zajímavých výrobků domácí produkce si ale mohli odnést také domů. Máme tady různé pohoštění, potom i nějaké výrobky právě třeba dětí z základní školy a potom i nějaké dekorační předměty, které samozřejmě přirozeně k Vánocům patří. Kromě jarmarku a předvánočního zpívání si mohli lidé prohlédnout v nově zrekonstruované tělocvičně také výstavu vánočního osvětlení. Letos jsme tu výstavu pojali jako Světlo Vánoc, kde nám lidé z místní vesnice i okolí zapůjčili nějaké svícny, svíčky a ty jsme se snažili nasvítit tady tu tělocvičnu. Ta výstava už je tu taky po třetí. V minulých letech jsme měli výstavu betlému a výstavu andělů. Nebyla to ale jediná výstava, která krášlila hrušeckou tělocvičnu. Svá díla představila také domácí malířka Lucie Svobodová, jejíž obrazy si mohli návštěvníci také zakoupit. Já jsem úplně z Lokte u Karlových Varů, ale bydlím tady už 7-8 let v Hruškách a jsem amatérský umělec, maluju doma po večerech. Jaké máte náměty svých obrazů? Právě, že od všeho něco. Není to tak, jak to má být klasicky od jednoho žánru. Je to práce za 6-7 let, takže co mě bavilo, co se mi chtělo, to jsem namalovala. Nechcete si otevřít doma nějakou galerii? Ne, ale ten dům byl vložně galerie, protože tohle to jsem muselo někam pověsit, takže, ale nechci, nemám to v plánu. A plánujete třeba, že by se zúčastnila i příští rok? No, určitě, samozřejmě. My plánujeme i úplně vernisáž, protože tohle je takový zkušební a tam už bych to udělala úplně tak, jak se má se vším všude. Akce Sdružení Drtichy podporuje tradičně také vedení obce. Na jarmark jim proto zapůjčilo z brusu nové prodejní stánky regionu Podluží a do budoucna plánuje pořídit i několik dalších. Obec podporuje takovéto akce, jsme rádi, že tady máme obětavé lidi, kteří obětují svůj volný čas a připravují takové nádherné akce. Dvě holubátka, pěkný červený, vem holka šátek, dej nám koledy. Co se týká stánku, tak materiální vybavení máme letos nové. Domluvili jsme se některé obce v rámci regionu Podluží a pořídili jsme tyhle nádherné zelené stánky, které si budeme v rámci spolupráce vypůjčovat. A co se týká prodejců, myslím si, že je velký zájem a těch stánků máme letos určitě málo. Takže příště bude víc, jo? Připravujeme jednu věc a to, že bychom možná nechali zbudovat ještě další. Drtichám počasí přálo a tak není divu, že vánoční veselení nemělo o návštěvníky nouzi. Co už jste si pořídili? No, letos svícen, minulý rok ozdoby, vždycky podpoříme nějaký stánek ze školky nebo ze školy.